15. října, denní vhledy. Dneska jsem se rozhodl to udělat jinak. Dostávám často otázky, jak vlastně vzniká deník a denní vhledy. Dnes vás tím procesem provedu, jednoduše, otevřeně a srdcem. Denní vhledy jsou založené na výkladu o 2 kartách, které fyzicky vytahuji každý den. Každá karta má svůj příběh, energii a symboliku, která se rozvine do textu, jenž pak společně vidíte ve finální podobě. Vše ladím do grafického tónu a symbolického obrazu, aby vás text i vizuál zavedli hlouběji k sobě. Vědomý týdeník je oproti tomu jiná kapitola. Vzniká na základě astrologických a numerologických jevů, které se skutečně dějí na nebi. Sleduji pohyby planet, fáze měsíce, energetické cykly a jejich propojení s lidskou psychikou. Z těchto proudů pak vytvářím týdenní přehled, mapu vědomé cesty, která vás doprovází krok za krokem. A teď ta krásná zajímavost. Často se stává, že karty a vesmír mluví stejným jazykem. Dnešní den je toho dokonalým důkazem. Karty, vypravěčka příběhů a nést ovoce nám připomínají, že právě teď je čas uzavřít starý cyklus, propustit minulé kapitoly a začít psát novou. A přesně to samé říká i nebe, luna ubývá, energie pouštění sílí, rodí se nový dech. Tohle propojení není náhoda, je to důkaz, že vesmír, vědomí i symboly tančí v jednom rytmu a my jsme jeho součástí. Závěrečné poselství. V prázdném prostoru, kde končí staré příběhy, se rodí tichý šepot nového začátku. Naslouchej mu.